Olomoucká Sigma zažívá pod novým trenérem Tomášem Janotkou nejvydařenější vstup do sezóny od ročníku 2017-2018. A potvrdila to i v dnešním domácím utkání proti Teplicím. První domácí výhru v nové sezóně režírovala osvědčená dvojice Filip Zorvan a Jan Kliment. To Teplice čekají pořádně velké starosti. Po dvou bezbrankových remízách se pozornost fanoušků Šancelegy upřela na večerní duel, ve kterém Olomouc vyzvala Teplice. Ač mohli být někteří fanoušci skeptičtí, nakonec se ukázalo, že si Šanceliga nechala svou mňamku až na večer. 11. minuta přinesla úvodní gol sobotního dne. Zorvanův roh nalezl výborně naskočeného Jiřího Spáčila, který poslal míč svou čupřinou prudce do sítě. Spáčil se prosadil v české nejvyšší soutěži teprve po druhé. Dosud naposledy skoroval v listopadu 2022 proti Jablonci. A jedeme dál. 14. minuta, Švandova přihrávka do zcela ideálního prostoru, Trubačovo zakončení a skóre 1-1. Teplický záložník dnes nastoupil do svého 229. utkání v Šancelize a zaznamenal svůj 18. gól. Skláři se mohli dostat do vedení s koncem 15. minuty. Krásný míč na zadní tyč nalezl naběhnutého Čerepkaje, ten však rozvolnil pouze boční síť. Teplice byly po inkasované brance jasně lepším týmem. Sérii nebezpečných standardek mohl dotáhnout do vítězného konce Harušťák, jenže Koutný se zaskvěl exkluzivní robinzonádou. A 19-letý brankář se musel ukázat i na podruhé. Mareček předložil míč Čerepkajovi, který se pokusil o obstřel olomouckého brankáře. Ten však dokázal tuto ránu na dvakrát spacifikovat. Hanáci se dostali do vedení ve druhém poločase. Mareček udělal obrovskou chybu. Jan Kliment si snad mohl říct jen ty brďo. S míčem to zabalil a propál Ludhu. Tím poslal Olomouc do vedení. Kliment navázal na dva přesné zásahy proti českým Budějovicím a zaznamenal svůj 21. gol v Šancelize. Já jsem věděl, že Marec je vlastně střední záložník, není to úplně stoper a trošku jsme se na to i chystali, že ten míč má rád a mohl by to zasekávat, takže jsem to trošku čekal a pak už jsem to vypíchl a pak jsem dal gól už. Trubač měl na kopačce vyrovnání v 72. minutě. Akci začal nádhernou kličkou Něnk, poté přišla výborná přihrávka právě na Trubače. Proti němu blesku rychle vystartoval Koutný, což jako bys na Trubače rozhodilo. Obrovská šance tak gólem neskončila. Zápas Blbec pro skláře pokračoval v 83. minutě. Cikalo si dal špatný první dotek. Míč mu utekl a následný šlapák byl jednoznačně za žlutou kartu. Problém však byl, že byla v utkání již druhá. Teplice nezvládly ani třetí duel a stále čekají na zisk prvního bodu. To Olomouc je na tom podstatně lépe. V novém ročníku Šancelegy nepoznala choť porážky a posunula se na třetí místo tabulky. Musím uznat kvalitu Teplic, protože byly pasáže, kdy nás dokázali dostat pod tlak, zejména v závěru té první půlky. A musím říct, že prostě hráli velice dobře a viděli jsme, že nás nečeká nic lehkého, ale do druhého poločasu jsme chtěli jednoznačně vstoupit aktivně. To se nám povedlo a dali jsme nakonec vítěznou branku. Nemluví se mi moc příjemné, protože my jsme domácím vítězství za mě darovali. Myslím si, že dneska jsme měli na to, aby jsme vyhrali, ale nemůžeme znova dělat takové individuální chyby a neproměňovat šance, které jsme si vypracovali. Takže to, takhle to nejde. Hanáci dotáhli domácí zápas proti Teplicím do vítězného konce po brankách Spáčila a Klimenta. Olomouc má po třech kolech 7 bodů a skóre 5-2. Jan Kliment dal v minulé ligové sezóně ve 22 utkáních 2 góly. V aktuálním ročníku ve třech zápasech vsítil hned 3 a Teplice postavili do základní sestavy 6 hráčů ve věku 22 let nebo mladších.